Takže lidi, ahoj, zdravím vás, já než Jerm, čau, lidi, ahoj, jsem zase tady, tedy já než Jerm, takže když tak, jdeme se teďkon zase věnovat dále hraní hry Van Helsing. Tady vezmu Boba a Katarínu a jdeme do hry, takže budeme zase dohrávat hru Van Helsing, postupně ji projdeme skrz tři. Rozhodně tady se můžete tedy naprosto bez problémů kochat prostě tady úplně tou dokonalou krajinou, jakou tady já vám tedy ve hře Van Helsing velice rád zase ukáži, takže se pojďte tady krajinami kochat, nekochat, krajiny tedy budou zase určitě úžasné, úžasnější, úžasnější a neúžasnější krajiny tady budou a příšery hlavně, yeah. Právě že v minulém díle jsem řešil ty chobotničky, takže to jsem se jich tam tedy nařešil. Já jsem jim říkal, že ty mastermindy vypadají jako chobotničky z Matrixu. No, budeme zase objevovat příšery. Užívat si kdo zajistá tedy naplno. To jsem velice rád, že můžeme už jít, tak to je skvělé. Takže jsme tedy tady a jdeme. Jasně, Van Helsing připraven do akce. Takže jdeme tedy ten úkol řešit. A úkol budeme řešit. A tady jsem vyšlo jít. Tak sem půjdem. No, tak půjdeme hezky bez problémů řešit nějaké úkoly. Ano, jdeme řešit úkoly. Yes, úkolovité dny. Tak, trošku načtem, což? Takže půjdem. A tak jsme tady, jasně. Wow, mi se tady celé nějak úplně otevřelo. Pomalu úplně do nějaké úplně extrémně nějaké dimenze. Takže uvidíme, kam půjdeme, co? A tady můžeme jít ještě něco tady prozkoumávat třeba. Takže uvidíme, jak to dopadne. Půjdeme. No jo, něco tady tedy trošku porešíme, tak uvidíme. No, příšery, třeste se, příšery, pojďte hlavně, už nějaké aspoň, příšery nějaké, aspoň. Nebudete příšery. Že ten úkol je tedy naprosto dokonale vylepšený, tedy ten útok. Ten útok. Márnina docela dost vylepšený, základní útok. A to jaksi na maximum, to rozhodně. A ničíme příšery. No, jasně. A to je vylepšený tedy značně, dal jsem tam do něj všechny body a podle toho tak také trošku vypadá, no, nějak zvlášť efektivně po grafické stránce stvárněný tedy není jak extra graficky určitě. To je jako klasické sekání. No a
Kdybych si tedy vybíral ještě, co bych tam dával případně za nějaká jiná kouzla, jako nějaký útok, tak tedy nevím, co bych tam dal. Vážně jsem zkoušel, všechny ty útoky jsem zkoušel, nic mi nevyhovalo. Ještě mi zbývá možná lidi tak trošku projet tady vyhrovaný syn, který tak nějak trošku ty pistole. Tak vzhledem k tomu, že má ty konhrdina aspoň tedy, to víte, také ano, že má tedy skvělý meč, takže já samozřejmě tedy v tom případě ho nechám asi takhle, ale možná při nějaké příležitosti bych třeba vyřešil i ty pistole, že bychom se na to podívali. Ale vzhledem k tomu je to asi fakt zbytečné, že jsem hrdinu měl zaměřeného tedy na to blízko. Tak to vlastně nemusím řešit, že jo, ale no. Tady čekají ještě nějaký přátelé, takže v pohodě. Tak. Věžičky. Říkám tedy, že mi zbývá samozřejmě ještě projet ty pistole, tedy správně bych je nějak projet ještě měl, jasně. Ale... Zůstanu meči, nebude projíždět. No bych je projet, ale nebude tedy projíždět, tak. Tak, tady nějak úplně brutálně začali střílet. Já nevím, prdurná režim. Nějaké střílení, oni začnou střílet, no. To je zvláštní, co mi napomyslí. Tak. Zvláštní své okolností, to tady zrovna tady jak nevyšlo, to vypadalo aspoň, že to nějak dopadne, ale zrovna tak v těch kritických situacích, prostě se ozvěl obrátíme, začne jet, prostě, to je taktiky, prostě jak na kámu, to asi máme nějaké zvláštní zažívání, no zážitky asi, když se připadá, že něčeho dosáhne, no to prostě tak může být. Je to možné. Mňau. Ten nápad dost největší. Tak, jenomičky nečené, tak, a uvidíme teď aspoň v inventáři nějaké lepší věci, co má hrdina, něco lepšího získal, konečně, něco lepšího, Tak tady absolutně husté. Neměníči. V inventáři jsem tady u Varosinka nějak zvlášť něco extra úžasného nenašel. Jsem tedy viděl, že tam nějak nic prostě neměl, co bych tak pomíňovával, ale možná ještě i v té další záložce, no, tam je tam toho ten... Pardon, nepřijím, tam je toho v té další záložce, tedy něco málo mohlo být, jo, to jo, ale nějak tam tedy nic nebylo nějak, no. A nevím, či pokračujem zase výčení. Nejsem žádná nudle v bandasce.
Kmit, to máš. Krása, to byla krása, to byla krása, co? Zaničíme to. I'm devastating robots. I'm devastating robots. They are very heavy. What is it you see? Up the human dollar. Electricity, I should say you got any air or Žijeme v boky. Kripamak. Lidi neodcházejte, Ranger ničí boky. Jaký nejsem schovývavý. No, no nic, tak to jedno je, ale ten co bude, ten tady vedně úžasného. Uvidíme. Rotátoři, ne rotátoři, to je interpret rotátor, ale já dobrý breakor, rotátor, třeba, no mně se víc líbí učívat Enduser, no, to je tak zvláštní atmosférické vždycky, ano. A tady děti rotující, kilboti nějací, narukovíní, naruká, nanuk si nejrobote, aaa, ti nám nanuk. Ale ten bude s břitvou, jdeme zasekat roboty. Ne? Ne? Já rozsekám roboty? Ano. Já tady jdu, jdeme rozsekat roboty, s panem Sigem jdeme rozsekat roboty. No tak teď jsme zničili, ne? Když já to vidím, ničím, to je člověk kulení. Kulení největší. Tak hrava Nosing lidi zatím probíhá tedy, aspoň, snad, dle mých představ. Tak to je v pohodě, doufám, že vám se také líbí, co se tady děje. Takže doufám. No to je nádhera, tak jenom vypračujeme, krása. Au. No. Čím hezký. Krása. Yes, prýtí. Vyšudě botu. Botu. Tady na vlky, to vypadalo hrozivě, No, vlci, přece se. Tak. To je dobře. Úplně brutálně, pryč, kam do prčic. Tak to je, ty si myslíš, že mi přitáhneš, ano? Já bych aspoň chtěl používat nějaká kombo, třeba. Nějaké ti údery, kombo. Myslí, já bych dělal. Nějaký tři útoky. Je dobře, že jsme se dostali, tak já se to vcházku, kam jsem. Úplně pryč, ano, je to úžasné. Very nice! Yeah, to mám! Takže nepřátelé by byli paničení. Tak, jdeme ještě porážit tady tyhle ty zlosy. Yeah!
Na, na, na. No, uvidíme. Tak, jdeme. Tak. A zase, to tady o tom tak nějak trošku pokračovará. Ano, tady jdeme do nějaké další lokace. A počkat, kam už to jdeme tady? Tady to je co za lokaci, úžasnou. Kam to tady jdeme? A tady jsem už byl, nebyl, tady to nějaké nové. A jdeme vyřazovat celá pole. Ještě nějaká, vyhrát, kterou tady vyhrát budu, tak možná bude. No vidíme. Zatím tady běhání orientací nějak není tady, no aspoň. Už to chtělo třeba nějaké to pronásledování vetřelců, třeba ano, těch HRGI ruských, právě těch hororových, černých, a ne herních, no filmových, tak, ale je. Když oni ti vetřelci třeba jsou jako by někdy kostrbatí, takže hra třeba jiný kostrbatá, až tady ta hra má úžasnou grafiku, ano, já vím. Nadeda. Má krásnou grafiku, ale no. Tady je to vyhlazené absolutně do detailu všechno, tak to je krása. A vypadá to fakt jako nějaké dlaždíce v koupelně, nebo v koupelně, úplně někde prostě na nějakém hradě spíš, je to tak postavené na to základ nějakého hradu. No. Jdeme, to dále pokračujeme ještě. Kapa, oni tady ještě používají. Počkat, to už nemůžu healovat, to už nemůžu hodně healovat. A tak půjdeme pryč, ne? Počkat, no, tak skon to od dnes je. Takže, jo, můžu, tak co je, pojďte, jdeme. Pojďte to doprava. Ještě nevinčí. Tak, jenom trošku, ne? Nějaké ty special útoky, aspoň, že si používá, ne? No, special útoky, opět mezerník, že ano, co jiného, mezerník zase. Tak. No, tak to je nádena. Jak se teďkon dostat za těmi nepřáteli? Ještě. Uvidíme ještě něco úžasného. No, tady jdeme ničit. Tak. Je. No, tady jdeme. Utíkáme hrdinu. Tak, krása, musí být zachráněn. A už jako nebudeme jít dále. Už nebudeme, ježišmarja. Léčit nebo co? Už nejde dál léčit. Ježišmarja, tak zrovna ty kon, tak dostal, pane bože. Jdeme ničit ještě. No. Tak, jdeme ničit, jo. No, tak tady nebudu, tady otravím, jdeme pryč. Tak, jo, hrdina tam nebude, bo. Ještě jdeme ničit. Tak, konička, je. Very hard monsters. No jak jsem říkal tam ty příšery, že to je heavy, tak samozřejmě ono to je, jakoby dalo by se říct správně hard, že ano, že to není heavy, že jsou těžší, no oni jsou jako těžší třeba tady ti, že tady ti jsou heavy, no a ono je to správně hard, jako že jsou třeba obtížnost, že není heavy, no, když někdy, myslím, že v nějaké hře jsem to dokonce i viděl, že tam byla obtížnost tady heavy, ale říká se správně hard, a ne heavy, no, tak to je, no, už jdeme zase trošku,
nepřátel někam pryč, tam na tykom jsem vyplatil utéct a utečem, neutečem, jako, víte, budou tady ty pilboti, ano, to jsou pilboti, oni tady pilují. Tak jdeme si udělat cestičku aspoň, tak, tady, jestli bude, jdeme pryč. A jak jsem tady kon tady zatarasený, chore, že Van Helsing nedokáže, hele, on to jako duch prošel dokonce, no tak, tak dobře, tak jako duch to prošel, tak já jsem chtěl jenom projít skvěle, že mi vadilo, že to může jít nějak pryč, no, tak to je škoda. No, to je jedno. Nemětrníčí, tady se těch nepřátel nahromadilo moc, prostě. To je až úplně nebezpečné. Tak já tady budu běhat a Lady Katarina je možná posílí, ale oni šli za ní, tak to ne, tak já odlákám od Lady Katariny. Ježišmarja, co to zase je tady tohleto, těch robotů, tady pilbotů, že jako pilují a jí tak jako jezdí a já zatracený, švý. Tak, nemětrníčí, je. Tak, trošku jenem, že ano. Doufám, že si tím něčeho nějak doberem. Tak. Takže, jdeme pokračovat tak, a tady už jdeme na to, už jdeme na to, tak. To byla se zničen, no to je nádhera, oje, konečně, hurá. Tady tu věžičku. Tak, a vidíte, postupně jsem to tu celé tak krásně zabral, to je nádhera. Je to tu zabrané, oh yeah. Tak pokračujeme učení, všechno jde dle plánu, žádnou zajistá. Všechno jde dle plánu. Tak už se budu muset podívat po nějakých lepších věcech, co asi. Jo. Nižší tady nepřátel obstojně, ale přece jenom něco lepšího bych pro hrdinu ještě sehnal. Sice nevím, jak to budu schánět, to tady uvidím. Protože tady toho teď nějak zvlášť moc udělat nemohu. Uvidíme, jestli by šlo třeba tady něco najít, no, tak to jsem toho tady moc nenašel. Škoda, ale počkat. Děláme co tady, takže spíváme ještě vědy Katarině, tak jestli bude něco úžasného tady, uvidíme. Trofy, tady to je nějaké slabé, ale vůbec tady ty věci, ty stojí nějak úplně, ty nestojí ani zamák, tady ty věci. Nestojí ani zamák. No dobře, takže jdeme tady teďko. Takže řekl bych, že teďkon už tedy asi dozajista nahrávám, takže půjdeme teďkon tedy na věc, ano, takže je to už tady to pokračování zase, takže skvělé, nádherné. Budeme tedy pokračovat zase, takže tady jsme na základně, já nevím, co jsem tam nahrával, jestli se mi tam něco nahrávalo, tak samozřejmě to jsem rád, a já bych si dal kof. Já bych si dal kofu. No, tak to bude se řídit něco, nebo nebude. Tak co lidi, líbila by se vám třeba nějaká hra o konci světa? To by mohl být třeba Faunův labirint, ale Faunův labirint. Třeba by to mohl být trošku takový film, to je takový zvláštní o nějakých koncích, no, o skonáních. Faunův labirint, já jsem mu říkal Antikristus pro děti, že to je film, mi to přijde takové zvláštně demonické, až úplně třeba někdy ty scény od začátku do konce jsou prostě fatální. No, tak co, šup, načti se, no, načtím se snad. Když tady to načítá, to co chci, nebo nebude. Tak. Takže jdeme tedy teďkon hrát, já jenom kopíruji soubory právě z jedné složky do druhé, takže ono to bude asi teďkon trošku pomalejší, možná trošku pomalejší, možná to je. Ale jinak lidi, no jdeme tedy teďkon.
na základně prodávat věci, že ano. Já bych to možná mohl přeskočit. Život není žádný med. Tak se snažíš, tak makáš, tak na tom děláš a vůbec si to nevyplácí. Tak to někdy je. Nazmar, nastejč. Takže lidi, já jsem tady poprodával už zbytečnosti, takže jdeme tedy teďko nám veselé zase pokračovat v hrání. Že budeme teďko pokračovat v hrání, no jasně. Tak, to bychom mohli. A no, asi tu nějak nebudu muset nějak nic dělat už. Ale tady tu robu jsem, je to jsem nechal, ale tady vidíte k těmu, to musím prodat, tak. Tady ta kápě tedy, tak k těmu, ano, hrdinovi, právě že mu nějak nepomáhá, no dobré, ale lahvičky by byly, pro jistotu ještě dokoupím lahvičky. A vy hrdina, lahvičkami, nezvlášť moc, jste hra? No. No a můžeme jít tedy, tak půjdem, doufám, že nejsem moc rychlý na vás, tak dobré, jdeme, tak. Jdeme, stále jdeme. Tak, jdeme hrát, tak, teď nás čeká cesta na zpátek do té lokace, kde jsme byli předtím, že ano? Možná, že ty soubory mám už kopírované, no i když podle toho, jak je to zase nějaké pomalé, tak oni se možná ještě kopírují. Tak co, hneme se tak nějak trošku, nehneme se nebo co? Tak. Střídí moje. Střídíčka moje. Tak co, bude to už fungovat? Jdeme už hrát. Já se někdy připadám tady, jak jsem ve hře ve Van Helsingově, jako kdybych procházel nějaký skanzem. Ale nějak to seklo. Ne. Ježišmarja, musíme jít dál. Co je to tady za fatalitu zase? To je nějaké fatální tady. Co musí být. No, tak to se bohužel nedá nějak zvláštní dělat, no. Tak to je dobrý. Jdeme na to. A šup, ježišmarja, už, aspoň tady, pojď, skrz, no, hora, ježišmarja. Jdeme! Je, ono se zaseklo. Lidi, ježišmarja, to je fatální. Já musím být jako. Já jsem si tam nějaký ten čas získal tím, jak jsem podal věci a tady se mi to tak vymstil. Tak, už jsem zase tady, posunul si to krásně, tamto, co jsem tam říkal, že jsem ztrácel nějaký čas, tak já to tam nechám tady. Myslím, že hraní Van Helsinga není nějak ztráta času. Je to tady nějak. Takže si tady naprosto skvělá izometrovka. To by se až úplně dívali, jak je tady ta hra, asi se můžu si toho pohledu, to je zvláštní planeta. To je fakt krása. Ale jinak, to není přítěště nepřátelé. Opět to dopočtí. Oni jsou jak nějaké větráky. No, asi, jak jsem tam nevěděl, předtím se mi pásečkami, jak mi, no pásečkami, jste mi nějakými gilotinami, prostě těmi úplně brutálními hrátými, tak já jsem si pořád říkal, jako, že on dává dohromady jako nějaký větrák nebo co. A že tím dělat nějaké ty kolotoče nebo co. A jak ty kolotoče dělá to tak kola, takže prostě tím on je jako prostě dělá větrák, ale oni tady ti nepřátelé. No, tak.
trošku zkreslení by se dalo říct, že to může být samozřejmě nějaký ten letající větrák, ten nepřítel, že to je fakt nějaký letající větrák, který jakože prostě letá a větrá, tak pokud on mu jakoby nějak myslím je nebo to jak se vypadá tady mě, jakože když jako ty větráky tak pobírám, tak rozebírám, no prostě jako ty větráky letají. Vypadají ti do boží jako roztočné letající větráky, ne? Jo, nemám tak nepřípadně, ne? Ale to je jedno, tak to je jedno, to je jedno, to je jedno. Já mu říkám svůj dojem, samozřejmě ze hry a ze hraní, já nevím, co víc, co je, to je, to mohli jako nějak čekat, jo. Tak, tady je poslední příšená, každopádně ta musí být právě smetená, tak, takže tady se podařilo získat aspoň. A dobereme se aspoň něčeho, nějak dál, něčeho. Doufám, že natáčím tedy, to si chci hodně dobrat, že natáčím. Takže jdeme tedy pokračovat. A před labirint začíná někam pomalu otevírat, tak to je dobré. Je dobré, že už se začínáme někam dosávat, no bohužel nikde nevidím žádné žluté kolečko, které by nějak ukazovalo třeba nějaký další směr. Tak. A to žluté kolečko, no tady ho nikde zobrazené, tady nějak nemám. A jdeme, systéme. Jdeme, cestou, necestou. Ježišmarja, jak to že? Jde zničit tady ten robot. To je tady zase udělané nějak blbě, že oni jsou udělaný zase nějak tak, že prostě je pak budu muset ještě dodělávat, že jsou tady připraveni a teprve potom to bude pak fungovat. Ale oni jsou tady fakt hodní, ale takže možná s nimi ani nebude nějak potřeba nějak bojovat. No tak uvidíme. Nebo možná jo. No. Tak uvidíme, co se tady rád dozvíme. Tak si budeme nějaké zlato a co z toho, že jsem to získal. Prsten tady mám, to jo. Tak. Nebo co je to získal? Tady to není nějak vidět, co? Co to bylo, nebo možná, že to má Katarína, ale to je fakt tady asi, že jo, to je ta questová věc nějaká to byla. Že ano. To je jedno, už tak dobře, tak... Říkal jsem samozřejmě, že bych nastavoval ty zbraně, tady mám ty skilly, že je musím nastavit trošku, tak si tady to trošku nastavíme. A tak, tady budu muset přidávat, to je ta aura. Jo, vlastně, a tady to je, že má ten bonus na tu kritickou damaž, když má tu rage na maximum, tak dostává bonus do té kritické damaže. No, mně to přijde jako zbytečnost, já to dám pryč, jdu tedy do základny, dáte tohleto pryč. Já tu rage musím používat a ta rage, ona se rychle nahromadí, ale hrdina, když ji používá, tak z toho bonusu stejně nic nemá. A já se nebudu rozhodovat mezi bonusem a rage a tu rage chci používat prostě. No. Tak co pak hra se načítá, no, tak, pohodička, krása. Já jenom jestli se to bude dlouho nahrávat, já to zase asi přeskočím. Viděli jste jo, jak je tam alchemista, že má na sebou tu baníku. A mám na sebou asi svatozář teďko, no ale jako kdybych byl svatý a nic, to je dobrý, ale musím zmínit nějaké svaté. Ano, Orloj, tam je spousta svatých apoštolů. To jsou svatí ty apoštolé, no.
Já jsem svatý. Takže, šup bude, sedíte co, nebude. Please. Move! Yeah. Všimněte si, že já nepatřím vysloveně mezi lidi, kteří nějak vysloveně informují o novinkách a dělají zpravodaj. To u mě můžete vidět. Samozřejmě spíše všechny hry, které se zabývají asi vysloveně přímo průchodem skrz těch her a ne nějak vysloveně asi nejnovějšími tituly. A samozřejmě vidíte tady u mě rozhodně vždycky třeba starší hry. To rozhodně. A mně to přijde naprosto skvěle, aspoň to hraní her, a doufám, že se baví celá, tady to už je moc, prostě jak to trvalo dlouho, no dobrý, konečně, tak. To byla doba, co? Tak, jdeme dát pryč ten bod. Tak. A tady pokud jde o to, že jdu rozmět ty body, tak to je tady, tak půjdem, tady tak, tady a body vypadá to, počkat, tady, tak dáme reset skill points, ano, tak jdeme reset skill points, ale je, tak resetovat, o je, resety, ale počkat, co já jsem to resetoval, je, já jsem tam něco zaplatil, ale já jsem tam ani nic nějak neresetoval, počkat, tak ještě jednou, tak reset skill points, ou. Hele, mě teďka někdo přišel, já se musím s vámi na chvilku teďko rozloučit, momente. Takže, lidi. Ahoj, takže, jdeme pokračovat dále tady v natáčení průchodu skrz hrou Van Helsing. Takže, jdeme pokračovat, ano. Krás. Tak, jdeme. Ale chlápek se tady zasykal. Down with silence. Dolů s tichem povídá. A teď everything is quiet. Yeah. Tak, se tady povídá. Něco o nějakém tichu, ano. A já pro vás mám lidi zprávu zvláštní. A to se týká toho, co já jsem si tady nevšiml. Hele, oni ty hry, já když to srovnám třeba tady tu hru s Torchlightem 2, já se divím, že prostě jakoby je ta atmosféra tak, jakoby v tom Torchlightu dvojice tak zvláštně zasněná, jakože je to tak krásně křiklavě barevné sem tam i někdy třeba v tom menu nebo v inventáři ty věci rozhodně hýří barvičkami a Torchlight 2 až na tu přírodu, na ty lesy mi tedy přišel po stránce těch dungeonů zmavý. Možná je to nastavením hry, já tady zkouším nastavit trošku nějak zobrazení, jestli by tady s tím třeba něco šlo, uvidíme. A vypadá to, že bych to nastavil tady. No a prostě to třeba dvojka mi přijde takový jako tmavý, jo, prostě. Ale ještě se nám, no, tady s Van Helsingem, to je takový jakýsi zásadní rozdíl mezi těmi hrami, ono tady nastaví tady až na tady tu křiklavou barvu právě. Že to až úplně křiklavé, tak jako jedovaté prostě, že to úplně jako prostě ty barvy tak jako, no. Prostě tak neslezou. A já to dám tady, počkat, no, takhle to tady tyko nastavím. No a právě že, je to tak zvláštní, no, tak zvláštně udělané právě, no, jo, dobrý. A jo, že ten Torchlight 2, já když ty hry srovnám třeba ty dvě izometrovky, které jsem hrál, tady Van Helsing a právě hrají, Torchlight 2 jsem hrál, a já když je srovnám, já bych řekl, oni jakoby prostě, to si můžete všimnout, je jak ten Torchlight prostě
dvojka má tu úplně zvláštní zasněnou atmosféru, že je tak zvláštně surreálně pohádkově zasněné snoví. Prostě pod stránce toho hudebního doprovodu, to je absolutní nádhera, absolutní nádhera, nádhera, nádhera. A tady jako zase, když to srovnám s Vanosingem, ten mi přijde jako nějaký právě jakoby, jako jakýsi takový, nějaké baroko, jakoby to bylo, že to je ta hudba dobová trošku, podaná tak trošku moderně, jako já nevím, jestli je to nějaký neoklasicismus nebo baroko. No, jdeme ničit nepřátelé, teď se to s nimi musíme právě utkat. No, čím nepřátelé. Já ničíme, jak si je to těžké teď, ano, aha, tak dobré, tak teď on to tady hrdina opravdu dnesky odnesl. Vidíte, jak jsem nastavoval ty barvy, že je to udělané tak jako křiklavé kyselé, právě, že je to až úplně takové jako jedovatě kyselé. Tak, to ono, samozřejmě jde to ještě upravit, já to tady vrátím trošku naspátek, ať je tady trošku vidíme. A jdeme to upravit takhle třeba, ono to má samozřejmě svou výhodu, že ano, to nastavování barev, že pokud to nastavím a povede se mi to, takže to vypadá třeba pěkně. A můžeme hrát třeba Vanosinga chvíli černobílého, což? Ale jak to můžu nastavit, že tady je ta šedivá, vidíte, že ho nastavím na tu šedivou a nechám tady do toho ty barvičky. Tak a máme to tady teď jasně, že ta šedivá, jako tady vidíte, tráva, podlaha, to je šedivé. A to jsou nepříjemné budíčky, no a právě že tady ty nepřátelé, ty jsou právě ty barevní, anebo třeba některé ty různé části té hry, že jsou také barevné, tady můžete vidět. No, a oni brání Vanosingovi, aby se dostal kamkoliv tedy, no, tak to je nepříjemné, dobré, takže musíme ničit právě. Musíme ničit, no, nepřátelé. No, a teď se ještě přidají další, tak tady to je poměrně extrémní, já dám ještě respawn, ale tady musím udělat trošku ještě to nastavení, že to jdu nastavit, trošku to upravím ještě a uvidíme, jak se to povede teď, takže vidíte, že to jde ještě stmavit a ono se pak udělat tady tu zvláštní černou mezi těmi barvami. A jako, když se mi to líbí, tak to jako jo. Tak to třeba, teď ještě doupravím ty barvy, takhle by to možná šlo, no. No takhle, když je tak hezky černé, já jsem chtěl, aby tady byly vidět aspoň ty detaily nějaké, tak já to ještě trošku upravím. Takhle by to možná šlo. Tak já to nechám takhle, ne? Tak. Doufám, že vidíte tedy, co je tady, co není. Tak počkej, tak to je možná trošku extrém, co? Takhle nastavenou hru právě, to když si to takhle nastavíte, tak samozřejmě já to velice rád nechám na vás, jak vy si budete třeba svou hru upravovat. Já si svou hru tedy upravuji, vidíte? Takže tady nastavuji právě, co chci. To samozřejmě Vanosingovi jde nastavovat, tady. Tak, když tady upravím tu krajinu a to nechám tady už asi, tak možná bych tady trošku posunul. No, takhle bych to tak nechal. Tak uvidíme, co tady bude teď. Nepřátelé, hm. Tady mi ještě pokračujem. Yeah. A oni zase, no tak, jdeme na singa hezky. Hrozné je to. Vidíte lidi? Vidíte? Já mám brýle na sobě, ne? Oho. A půjdem. No.
přijde takové, jako takové to šíbování tady s nějakými těmi postupy, co se snažím jako nějak s těmi přátelům tady nandát. Mně to přijde až úplně nemožné, že mi těmi přátelé teď ponásledují Lady Katarínu a samozřejmě, že ty budičky zase začnou vytvářet nějaká ta silová pole, tak to samozřejmě nepřipadá vůbec uvahu. Vidíte tady ty bodáky, nebo jsou to nějaké ty štětiny ze země, nebo kosti. Tak jako oni, jak tady tím tyhle toho hrdinu otravují, jo, počkej, oni to dělají ty baronky to dělají. No a tady se, takže hrdina to je udělané blbě tedy, že on prostě nedokáže projít skrz ty nepřátelé tedy jako ten duch a prostě tyhle připadá tak, jako by tady umíral na místě. Tak popravdě řečeno, to je trošku blbé tedy. To je blbé. Je to prostě blbost, ano. Je to blbost prostě. Ale tak, to vyváři takhle vymyslejí. Tak. A já musím nějak projít škrnes. Vymysleli to tak, aby tu hru záměrně stížili, asi. Tak je to nepříjemné tedy, ano, protože skrz to se nedá prostě dostat a samozřejmě ti nepřátelé jsou na to choří, ano, jako uzlí. Oni pořád musí kouzlit, prostě vezmou demenci, bludy, prostě kouzle, vzmí světla, prostě. Prostě jak mentálně se jak pokouší, prostě brát se stívat. Je ty štětiny, jo, jsem si ty štětiny. Tak počkej, tak to už je asi blbost, jo, to se tady nějak pohybovat, ale já to jako... Jo, takhle, já to musím tady, tak jako lékárníček mám dost, no, horší je prostě, že on tím trošku stará ten hrdina, že samozřejmě on to trošku odnáší. Tak, a ještě tady začne vybuchovat miny, ještě miny musí vybuchovat. Ježišmarja, zase. No, paň. Přičeno, nebo jak to mám tady udělat, nevím. Já ty nepřátelé zkusím ještě trošku odvést, jestli to bude lepší. Ale oni, jak se takhle jako hrnou ti další zase, mně připadá, že něco ty malé příšerky, jak jsou tam, takže je něco kouzlí. No. Asi jo. No jo. Yeah, zase. Ale tak tady to prostě musím nějak zvládnout, to nejde, jakože bych to nechával jen tak. Já vím, že ono to sere prostě vysvětlené tou svojí dementností, jak prostě hrdina, že je duch, jo, a prostě nedokáže skrz ty nepřátelé projít. Je od vývářů tady poměrně hnusné, tady, takhle spíš jako než udělat nějak, když jsme zábavné, tak mi to přijde nepříjemné, jo? A já jsem si vzpomněl, počkat, já půjdu na základnu, tady těch nepřátel hodně a to je na Vanhelsingovi tady totální debilita, vyslovně, protože oni prostě ty nepřátelé, můžete to vidět, prostě oni stají nahromadí a to je absolutně nemožné k hraní, to je absolutně nemožné k hraní, jakmile si ty nepřátelé tak zluknou. A no, jasně, tady nemohu použít ten Tavn Porto, jasně, takže ho tady nemohu použít. Tak. Takže já nemohu ani na základ, tak to je tady fakt super, very nice. Tak jdeme na základnu. Takhle. A ono se tady odtud nejde dostat, no tak je to udělané tak, že tady je to hrdiny, to vydání hrdiny udělané bezplatně. Že ano, že to nic nestojí. Jo, počkej, kolik mám teď peněz? A ještě nějaké mám peníze, takže v pohodě. Zvláštně udělaná hra, tak já už tady těmi nepřátelé nebudu zabývat. Prostě žil bohu. Já to k tomu trošku zaunačím a ono to prostě tady blbost jako tak
totální, to byste úplně řekli. Jsou prostě debilci, ale tak... Trošku navýši, že ano, takže... Jaké si to zabezpečení mají, tu jistotu. No a my se v podstatě prostě udávají tady otravování, no ale... Tak ono v podstatě... Je to... Tady to, co jsem myslel... Jdeme to projít skrz. Samozřejmě, že jedna strana přátel si myslí, že tady dělá velké borce a tak jako pokud přijdeme tady k té skutečnosti jako zase z té druhé strany třeba strana se nějakých jiných nepřátel tady, tak je třeba ve spězěku, kde samozřejmě ty nepřátelé posílat proti sobě, tak tady kdyby to šlo, tak to by bylo vůbec nejlepší, kdyby se ty nepřátelé do sebe pouštěli navzájem. A oni jsou těm věcově nemení, oni s tím prostě udělají takové jako předpojatost, prostě jakou, jakoby imbecilitu prostě až trošku. Oni tady nemohou projít jako skrz za hrdinou, jak právě kouzlí ta blokovací kouzla. Takže v podstatě se tím jakoby tak jako vytragedluje, prostě tak jako, prostě tak jako vylekali, to je divné. Přijáte. No a hrdina díkon tež, tady jste tu dimenze pryč. Takže. No tak to je v pořádku, to šlo jenom o to projít skrz. Hold, žel bohu. Pamatovat si tak tady tu lokaci, tak se tam vrátím. A vyřídíme ručně stručně, vůbec s nima nebudu bavit prostě. A... Hele, on říká něco chlápek. A oni jako zase demenci, prostě taky, jako květák si koupíš a taky, 5 korun máš a taky, no. Tak tady jde vykřičí, povídej, ne, co chceš, povídej. No, tak to jsme měli vyřešené, přijatý úkol. Příčeno, dělej, pojď. To kouříš bong. Co jsi dělal, pane bože, na nos, co jsi dělal na nos. Máš na pěcí smek, man. Žádný smegma nemáš. Na smegma napěstíš to jako když ten můj. Máš tvaru? A? Poza. A nekuř se jak silný. Hele, a teď ti nepřátelé jdou se kam sám zničit. Já asi vážně začínám říkat, že ti nepřátelé tak nechutní prostě, takový imbecilové, pane bože. Zatracení, prostě úplně prokletí, takový chudáci prostě, že by jeden neřekl, pane bože, já bych je tam šel ještě vyřídit, a to jsou jenom nepřátelé, prostě s tím nic nedělá, to je hra, že jo, prostě tím člověk nic nevyřeší, ale takový chudáky, je, já se vychutnám, víš co, já se je dám, pán, úplně nejvíc, já jenom vidím, že někdy ty hry beru vážně. A vy to odměříš se kvůli tomu, když se vám líbí třeba jak hraj. Jo, že já teď už mohu jít na základnu. Takže jdeme na základnu a to je mi jedno, co to podotýká prostě. To uvidíš. Ale teď tady... Jdeme na základnu a já, než jsem právě šel do města, tak já jsem tady řešil to, že jsem chtěl rozdělovat ty body, předělávat je, takže teď konce k tomu tady vrátíme a zvesela to tady teď konc doděláme, ano, musím to tady teď konc dodělat. Já si někdy říkám, čeho jsem to schopný, pane bože, co to vůbec dělám, pane bože. Že mi někdy přijde to, co převádím, někdy úplně neuvěřitelné. Já vím, že to jsou někdy prostě úplně příkusy, ale celkem za to, já jako věřím, že je to zajednutelné a samozřejmě, že vás to baví tedy, možná vy vědí v budoucnosti. Třeba někomu mě řeknete ještě a že třeba pokud mám teď tolik odběratů, kolik mám, tak samozřejmě, když tak budu velice rád, pokud budu mít tedy samozřejmě ještě nějaké další.
Takže klidně hodnoťte, klidně hodnoťte. Hele, tady nějaká pěkná zbroj. No, ne, ona vypadala jenom, ona vypadala jenom. Ona jenom vypadá. No, ale tak zase tak úžasná není. Tak, uděláme teď tady to s těmi skill pointy, že jdu popřeházet, takže já jsem říkal, že tady ten skill nebudu používat, tak já ho dám takhle pryč a teď mám skill pointů přístupný 6 a samozřejmě nějakou auru bych tady mohl používat, je tady na to místo, takže prostě nějakou tady vyberu, uvidíme, co tady půjde dělat. Říkám solidně tady to snižování těch cooldownů na hrdinové triky. Tady je to tak napsané, že hrdina dělá triky, že to nejsou ani tak vysloveně kouzla, spíše triky samozřejmě. No takže kolikže teď, tak teďko má to snížené o 13%. Ale mě to přijde tady slabé, že to je blbost. Asi to nebudu používat. Já nevím, jestli třeba hra Van Helsing má nějaké své stránky, tedy že by tam bylo napsané třeba jak hru hrát, nějaká doporučení. Já vám tady říkám, co mohu, žádných stránek nějak nevycházím, co tady říkám za poznatky. A je tady to, že to sání many. No, tady z toho nemohu už nějak nic používat, takže dobré, triky, jinak triky, jo, ale počkat, takže ono tady ta aura, you cooldown of all tricks, ale trik je tady ta záložtička, to nic jiného není. Čekám za to. Jinak řečeno, jestli to platí na triky, je to stejná zbytečnost, ale prostě já to nechci používat. No dobrý, takže teď, co třeba, teď ty triky, takže vlastně, nebo co je tohle, jo, hele, tak já budu používat ten Ghastly Shape, že se bude hrdina tedy pohybovat a že bude před těmi nepřáteli uskakovat, to bude vůbec nejlepší, že tím se dostane nás. To je pro tu bojovou schopnost hrdiny, že on tím bude tedy moc lépe bojovat. A nebo zkoušel bych třeba tady ten Mystic Shield, že by hrdinu nějak to chránilo, nebo že by... A ono by to... Jako, že by to bylo Freezes Time... Jo, to je ten... No tak Mystic Shield, ale... Co třeba... To možná tady ten Eternal Embodiment, možná by to šlo. Také, a to má cooldown 27 sekund, to je půl minuty skoro. A trvá 3 vteřiny. A tady to má cooldown 18 sekund, tak tady to je lepší tady, ten Ghastly Shape. Ale počkej, dáme si tady ještě otevřem tady ty další schopnosti u toho, ne? Kolik tady mám investovat? 5. Tak a teď ještě tady dám jeden otevřu. A má jeden trik hrdina, takže teď hrdina používá trik, právě ten Ghastly Shape. A tím on se tedy tak úžasně přemístí, což samozřejmě já jsem rád. Tedy, že tím teď budu moct řešit spoustu nepříjemností a jdeme to tady resetovat tak, ať to funguje. A ten Ghastly Shape už tady mám. A je to tady tohle, že ten hrdina jakoby ty nepřátelé probíhá skrz, by to mělo být, že proběhne skrz. Ale můžete si tady všimnout zase té blbosti, že celkem za to jakoby on jak nemůže skrz ty nepřátelé proběhnout, tak je to jakoby prostě bráno jako nepřítel, žádno, že on to prostě nemůže prorazit a že ve své podstatě to musí v podstatě přemoc, takže ten nepřítel je tak, který dělám, tak to takové nic nejde, no. Hlavně asi...
Asi budu muset teďko udělat to, že to se tak robí, tak a co já jsem to chtěl vlastně, no je asi nic, že půjde možná do boje, nebo co jsem to řešil, je ještě tady doplním trošku tady to tak. A co nás tady teď čeká, nevím, ne, co se rychle dobilo. Takže hrdina, počkej, když to... já jsem to zrovna chtěl vyzkoušet, jestli to jde zkombinovat, jestli když má tady ten zapálený oheň, tak jestli ten Ghastly Shape k tomu může použít. Jo, já jsem říkal, že je to právě jako ten nepřítel, takže to jsem asi řekl všechno. No jasně, že on to prostě dokáže porazit skrz a že... Vy musí porazit nepřátelé. No, tak jsem to myslel. Tak. A vidíte, já tady teď zapalím ten oheň a on takhle skrz ty nepřátelé proběhne a tím se zachrání, takže v tom případě samozřejmě já můžu hrdinu tedy lépe chránit a lépe ho koordinovat. A to je právě to, na čem je tady ten build, který jsem zakládal založený na začátku. To byl samozřejmě Hunter, tedy ne žádný archimechanik, ani Traumaturg. Oni jsou tam prostě nějaké ty dva buildy přístupné, buildy, jakoby ty přednastavení hrdiny nebo ty charaktery tedy. Nebo třídy, já nevím, jak bych tomu říkal, to je jedno. Hunter, a jak jsem to takhle rozložil, někdo tomu možná nějak říká podle sebe, já bych tomu říkal tedy podle sebe, a teď hlavně, jak se tedy dostat na druhou stranu, ale asi bych řekl, když to má nějaké plameny, že to je, že bych to hrdinu nějak pomenoval, jsem si říkal, tady ten build. No, když jsem říkal, že jo, tady to jde projít, že ve Spacejaku jsem tam měl Lausadina, tak já jsem myslel, jestli bych nějak vymyslel třeba tady něco trefného pro hrdinu, tedy prostě řekl, co je to jako za build, bych tím chtěl říct, no, tak uvidíme. Přemýšlel mě přátelé, ti tady dělají, pane bože, tak nechutné věci někdy, a tady ti jako jde tady nahoru, tady ti nějací gargoyle, to nebude se zajímavý, gargoyle, no a lidi Katarina, to se bude díkon vidět, že se díkon trošku odnesla. Jo, možná bych mohl tady tohle boba pojmenovat, já vím, že to je rytíř kruhu ohně, a on se velice dobře pojmuje, ano, to je rytíř kruhu ohně, tady tohle to, to je ten rytíř, co za ně hrají. Bob, můj hrdina, bob, Karmanasink, já jsem Rajsger, takže jdeme zase dále pokračovat. To jsou názvy hrdinů, co? Launcherdy, rytíř v kruhu ohně. To je nádhera. A jestli chcete také rytíře kruhu ohně, tak si hrdinu založte tak, že použijte to Embracing Flame, do těch chtějte všechno, co budete moct, protože z toho jde používat samozřejmě ještě tedy ten, ta kombo část toho skillu. Stačí základní úder, to můžete vyzkoušet třeba ještě nějaký jiný, nějaký lepší samozřejmě, třeba pokud samozřejmě, jo, já už jsem chtěl tam. Základní úder, to bych dal taky všechno, třeba reálné léčení, já se hrdina může léčit třeba, to je důležité, a samozřejmě Ghastly Shape, ať se hrdina snadno dostává z nebezpečí, nebo které použijí samozřejmě k spalování nepřátel, takže on ty Embracing Flames, který má jako by zapnice a těch nepřátel může narážet, že proběhne skrz, tak
tím je taky zraňuje. No a samozřejmě já se tady přidávám nějaký skill, které můžete vidět, to jsem říkal. No a pak jsem... Teda až to si už můžete ne... ještě nějak donastavit. Co jsem tady dělal nějak do detailu ještě. No to jsem měl použít ten gasný ship a útes tady z toho. No, že jsem tam přidal elementární damage, aby měl, rezisty jsem mu navyšoval hrdinovi. A tady u toho pak ještě celkem za to. A... No. Na nacházení pokladů jsem mu navyšoval schopnost nacházet poklady. Jsem mu tam dal ten bonus. Tak, ale měl použít gasný shape. Tak, jsou takhle krásně uteče. Jsou zajetí právě. Nebo to svírá, to nevětší, tak. A to je všechno, co jsem tam ještě neříkal. To budou možná ještě do budoucna tedy skilly, co budu ještě dodělávat, tak samozřejmě to budu přidávat ještě spoustu dalších věcí u toho ještě. Samozřejmě těch bonusů a co se týče perků, tak to je hodně, to mám fakt musel ukázat, ale nanošení věcí, aby toho hrdina měl hodně v tom inventáři, tak to jsem právě potřeboval. A... Potom, řekněme za to ve vztahu tedy, prostě ke všemu možnému, samozřejmě, aby to dalo smysl. Asi... Budeme ještě pokračovat. Co se ještě ukázat, nebo tam ještě něco dělat. To je zajímavé, co? Jak se vždycky ta rána, on jako to hodinu drží právě v těch pařátech, jakoby. Tak to je zajímavé, až úplně... No, samozřejmě, že s ním jde všechno možného, já věřím, že to tak je. Asi zamýšlené, ale každopádně... Hlavně... Jakýsi detail... Je tady, že... Hele, hrdina teďko nemůže nic dělat. Tak, pojď. Level up, pojď, teďka to nějak... Hrdina postoupil na level, Tak to je dobře. Trošku mi tady ta hra připomíná teďko tady tím, jak má hrdina tu finovou masku a jak jdou tady... Tady se lidi Katarínou tady nikam, tak mi to přijde trošku... Až úplně jakoby... Jakoby jako takový náběh na to, na tu hru Necrovision, to jsem také mohl samozřejmě ještě ji budu natáčovávat, no ještě ji dotočím asi. A možná to tak asi bude, že bych to nějak dodělával, ale každopádně... Jdeme přidat body a rozhodně jdeme takhle, tak... Ten gasný shape jsem vylepšil tady teď pěkně. Já tady upřednostním asi, od kolika toho levelu? Fate acclimatization, cooldown is reduced by 5 seconds. A jak se to dá otevřít? Jak se to dá otevřít, ten cooldown tady? A kolikže tam toho mohu dát? 10. A jak to, že kolikže na to potřebuje těch bodů? Tady to není nic rozepsané. No tak uvidíme, jak to půjde pak dále. Takhle to zatím nechám. A teď jdeme ještě udělat... No možná ty aury nějaké bych tady přece jenom vybral, ale... Tady jsem vybíral tu pokladnici, tu má hrdina. Gasly shape, aby se léčil, tady má... To léčení, tady to jsem přidával. Elemental damage, že působí elementální damage, full resistance, že je tedy odolný proti těm elementům. Tady to základní úder a tady embracing flames. Takže takhle mám hrdinu zatím rozloženého, říkal jsem mu, že to je rytíř kruhu ohně, ano. Takže jsem ho tak konal. Protože ty Embracing Flames jsou tím celkem trefné tím pojmenováním, že on tím tady dělá ten kruh, vidíte, a jak ještě seká, tak to je jako kdyby okolo sebe rozděl za pánu vesnici a ničil. Právě. To je zajímavé.
Takže uvidíme, co tady ještě dále se budeme dělat. Co ještě půjde. Ano, krásné ničí nepřátel, teď se za to vychutnávám. A oni tady na nepřítele ještě došla, aby se na přišeli. Vždycky doplňujeme z rudy, ne? Takže jak jsem procházel tam tu lokaci, takže tam jsem přišel zbytečně moc peněz. Jak jsem to proběhl samozřejmě tady u tohle. Já jsem říkal, že třeba ve Cosmo Cosmic Adventure tam jsem musel probíhat samozřejmě tedy nakonec toho kola za ztráty několika životů. Bez toho se to neobešlo, ale tady samozřejmě tady já musel proběhnout a tady ve zbraní to nešlo, ale v troši šikovnosti by to samozřejmě šlo, ale zase s lepší výbavou tedy, že by hrdina ty nepřátelé jenom pozabíjel, tak samozřejmě ono vyšlo tedy vysloveně přežít a nepřijít tam o ty peníze, to jsem právě nechtěl přijít o ty peníze. Jak jsem tam říkal, že jsem tam něco říkal, až jsem si na to pak vzpomněl, ale tady je zase nepřátel. Teď jich tady hodně. A ty komu nevím, co jsem tam říkal, jak jsem říkal, že jsem si tam vzpomněl. No. Ale možná mi to ještě napadne. Víme, jak se podaří nepřátelé ještě pozabíjet. Tak. Takže v pohodě, můžeme pokračovat. Trošku mi to tady připomíná Dishonored, tím jak je hrdina tak vysoko, to je velice zajímavé. Tak, daří se. Takže jasně, teď ho chytil a zavřel právě. Vidíme nějaký nepřítel. Tak a pokračujeme ještě na levíči. Ale tady nějaký zvláštní boss nebo co to je. Tak, vidíme zdraví, což? Teď já nevidím myš, teď už se mi myš jako nějak úplně ztratila v tom boji, ale tak to není moc dobré. To by nemělo být. To musí být krásně vidět právě. To je ta pás, a jak se jmenuje tady ten záporák? Nějaký Marquis of Soot, je to nějaký nemrtvý, nebo co to je? Hele, on je to nějaký jakoby. Takže, když teď tak běhá. To je udělaný zvláštní. Nemohu pořádně porazit, to je jako ano. A tady nás asi nějak nic zvlášť extra nečíká, nějak extra úžasného, že? Já bych dělal tedy rozhodně to, že když je hrdina tak chycen, že bych prostě, když někdo chytí, že bych prostě musím udělat ty problémy, jenom proskočil, propálil se někam pryč, to by bylo vůbec nejlepší, jasně. By bylo super, no je. Tak jdeme ničit. Tak. A jdeme zase úplně na to. Tak, jdeme ještě. Pokračujeme. A tak co třeba jít. Tady jsme mohli jít do cíle nějak, ne? Jo, ale to musí hrdina nějak dolů. Tady to jde se jít, takže tady to půjde. A už jdem. Tak tady to nějak nejde, jo? Tady už. Dále už to nejde. Jo, počkat, tamhle.
To teďkon, tam se to přesunulo, hele, tak musíme jít tady trošku. A co je to tady úžasného? Tak ukáž rodinu, jak vypadá, tedy. No, vypadá slušně, ano. Krásně. Very nice, very nice. Tak uvidíme, jestli tady jde po schodech dolů. A tady, jasně, tady je nějaký kompletní quest, takže teďkon by měla být vypnutá ta silová pole. A tak, pohodně, jdeme do základny asi. No, to bude možná nejlepší. Já jsem koukal, jak to ještě budete něco dělat. Na základně potřebuju právě zkontrolovat, jestli tam mám nebo nemám odevzdávat úkoly. Prodám nějaké věci a asi tam tady to video zakončím. Protože dále už nebudu muset nějak nic dělat snad, tak uvidíme. Takže... Takže, jsme tady. Tak to je dobře. A teď tedy uděláme to, že jdeme prodávat věci. Všechny věci nám je fridž. A ty, které budu chtít tedy nechat, ty si položím na zem, odhodím se tam a pak je seberu. Hrdina to bude dále mít. No, nic úžasného. Jsem nějak neobjevil. Tak tady to dáme pryč. Tak a tady tyhle ty věci, co by tady tak šlo udělat. No, pásek, zajímavý, no, co tady, hele, nějaká nová pinová maska, a tak já tady tu identifikuji, uvidíme, co to bude, je to nějaké úžasné, oh no, Arcane Mechanic, just only Arcane Mechanic, jenom pro Arcane Mechanika, nějaká fakt pěkná maska. A pro hrdinu to není, to jsem se s tím tady setkal ve hře poprvé, že mohu identifikovat i ty věci pro nějaké ty, pro nějaká jiná povolání tady. Tak dáme pryč masku a tady to, takhle tak. A co třeba... Koupit něco lepšího na hrdinu, co? Chceš takhle něco lepšího koupit? Nic, není tady nic, tak já myslím, že hrdina, kterého mám, že je tedy celkem solidně zabezpečen. Asi je dobře zabezpečený. Celkem za to ta hra s ním jde tedy procházet, no ale... Já vím, že ono to může být ještě mnohem drsnější tady, ale tak zatím se mi tedy daří procházet hru Van Helsing, já jsem manažer mění, tady se s vámi rozloučím, jak tak koukám, tak tady nikde nějak nic odevzdávat, snad nějak nejde, takže já se tady s vámi lidi teďkon rozloučím. No a tak jo, dobré, takže uvidíme, jestli bude v dalším díle zase něco tak úžasného, že ano. Pro teďko je to všechno, takže já se s vámi já rád loučím, když tak, jestli tedy chcete, tak toto video ohnejte, dejte u něj klidně. Hodnocení. Lidka tady na teďka vypadá nějak trošku jinak.
ne? Ne, vypadá stejně, dobrý. Takže dejte třeba like videa, jestli ho budete hodnotit, tak mě hodnete, díky, když tak moc. Za like, komentář, třeba kdybyste se na něco ptali, odpovím vám patrně, jestli budu moc, to snad budu moc. A ještě, jestli vás mohu poprosit, staňte se milí odběrateli, když tak, díky. Takže já Redger, Bob a Lady Katarina se s vámi loučíme ze hry Van Helsing. Klidně mějte se. Ahoj. Ještě mohu přidat tady body. Ještě body. Body do body. Body do body dáme tak. A to by asi šlo. Tak jo, dobré lidi. Tak když tak se mějte, ahoj.